Když slunce zapadá anebo se rodí nový den, nad vinicemi je lehce namodralý opar. Snad proto se ujal název Modré hory. Hora, to je nejenom kopec, ale i dávný výraz pro vinohrad nebo viniční trať. V současné době je název Modré hory spojován s obcemi Němčičky, Bořetice, Kobylí, Vrbice a městem Velké Pavlovice. My jsme navštívili s kamerou Ekocentrum Trkmanka, kde se konaly hned dvě akce najednou. O výstavě vín nám více prozradil pan Lukáš Stávek. Certifikovaná výstava 30 vín Modrých hor a v dalším traktu je ještě festival vinařů VOC Modré hory. A nacházíme se ve Velkých Pavlovicích, které jsou součástí svazku obcí Modré hory, již součástí jsou i obce Bořetice, Kobylí, Vrbice a Němčičky. A všechny vína, která se zde nachází momentálně, tak jsou vína od vinařů z těchto 5 obcí Jižní Moravy. A proč název Vína Modrých hor? Tento název prakticky myšlenku tohoto názvu, myšlenka je zrozená od pana Viléma Krause, nestora vinohradnictví a vinařství České republiky, který prakticky v roce 2007 započal tuto etapu, kde nazval tady ten cíp Jižní Moravy Modrými horami, protože se tady rodí skvělá červená moravská vína. Je tady mírně zvlněná pahorkatina a zdá se místním občanům i turistům, i Vilému Krausovi se zdálo, že když jednak slunce zapadá, anebo se rodí nový den, tak je takový namodralý opar nad vinicemi, nad lesy a nad tady touto krajinou. Takže Modré hory, ale hlavně i díky tomu, že jsou tu skvělé modré odrůdy. Letos se sešlo 278 vzorků od vinařů z Modrých hor, z těch 5 obcí. Jsou to vína všechna, která jsou vyrobená v Modrých horách, na katastru Modrých hor a také i vypěstována. A může to být, ten vinař může dát jakoukoliv odrůdu, nemusí se striktně držet klasiky a dá to vlastně do té soutěže. Nad soutěží drží ochranou ruku Národní výraňské centrum a vybralo se 30 vín a ten klíč je takový, že vždycky je to 6 nejlépe hodnocených vín z každé modrohorské obce a musí tam být ještě dalším klíčem ten přepočet udělaný takový, že vždycky z té každé obce, těch 6 vín, musí být polovička bílého a polovička z modrých odrůd, to znamená klaret, rosé anebo červené víno. Takový je hlavní klíč výstavy 30 vín Modrých hor. Součástí výstavy bylo i ocenění nejlepších vín, které proběhlo v podvečerních hodinách. Druhou akcí, která se uskutečnila v Ekocentru, bylo putování krajem vína. Tady máme dnes jednu z akcí seriálu Krajem vína, který trvá vlastně celý léto a umožňuje navštěvníkům prohlédnout a navštívit vlastně všechny kouty Jižní Moravy a projet si jednotlivé části moravských vinařských stezek. My jsme teďka samozřejmě v Pavlovicích a co tady máte pro návštěvníky v Pavlovicích přichystáno? Připravili jsme 40 kilometrů zajímavých tras tady okolím Modrých hor, plus 13 zastavení u vašich vinařů místních a v cíli degustaci 30 zajímavých vzorků nebo nejzajímavějších vzorků právě z vašeho regionu. Kolik lidí se účastní tady této akce? Dneska na stezky vyrazilo zhruba 350 účastníků a je to tak, že máme vlastně program i pro pěší, takže zhruba 1/3 z nich vyrazila na kratší okruh, zhruba 12-kilometrový, s návštěvou asi 6 vinařů. Tím Krajem vína to děláte pravidelně každý rok, obměňujete nějakým způsobem ty destinace nebo je to pořád stejné? Moravské vinařské stezky už jsou vlastně vyznačené 20 let a my koncept seriálu Krajem vína pořádáme zhruba 15 let a každý ten ročník je trošičku jiný, je v něm zapojených 10 až 12 akcí s tím, že se snažíme vždycky těm návštěvníkům ukázat něco nového, nějaké posuny, nové místa, nový vinaře a proto je vždy ten okruh svým způsobem zajímavější a může ten návštěvník takto vlastně poznat tu Jižní Moravu, že se aspoň jednou ročně takhle zastaví. Čím je tento ročník zvláštní od těch předcházejících 15? tak samozřejmě je to trošku poznamenaný tou současnou dobou a postcovidovou nebo mezikovidovou, nevíme, ale je to zajímavé pozorovat vlastně, že máme řadu nových návštěvníků. Je vidět, že asi část lidí prostě preferuje zůstat v České republice, podívat se do koutů, které znají méně, takže tady máme návštěvníky z Kolína, máme tady návštěvníky z Veselí nad Lužnicí, z Nového Jičína a je fajn, že si našli právě váš region a my jsme mohli k tomu přispět tím, že jsme tady vyznačili nové vinařské stezky a ten okruh přes 13 vinařů. Pro turisty je vhodnější a zajímavější, když se spojí několik akcí dohromady. Co pro nás připravují Modré hory na podzim? Tato výstava by měla být součástí jarního putování okolí Modrých hor, kterou organizuje Nadace Partnerství, a my v rámci nějaké spolupráce bychom tuto výstavu udělali stejně tak, jak dnes, ale 14. května jako jarní putování a jarní výstava 30 vín Modrých hor. Zopakovat tuto výstavu vždycky chceme ještě jednou v každém roce při dalším putování, které vlastně proběhne 4.9. putování za Burčákem po Modrých horách, takže představení výstavy 30 vín Modrých hor bude vždycky každý rok dvakrát.